Takže ahoj, já jsem Ondra a dneska si dáme menší Q&A. Tak já mám těch pár otázek, které jste se chtěli zeptat. Dal jsem začneme znovu. Takže ahoj, já jsem Ondra a dneska si dáme menší Q&A. Tak. Ptal jsem se na otázky na mojím Instagramu. Instagram, když tak máte v popisku. Ale jdeme hned na první otázku. První otázka je, ví tvá rodina, že jsi gay? Začínáme hodně dobře. Neví, protože nejsem. Takže tím jsem odpověděl i na další bod, čímž je, jsi gay? Ne. Další otázka je, kolik cm má tvůj pp? Jdeme další otázku. Pamatuješ si mě? Dneska jsou hned první otázky výborný. Ano. Ano, pamatuju. Máš se. Jestli to je myšleno, jak se mám? Mám se dobře. Tak. Další otázka je favorite česká starší songa. Nemám úplně nějakou českou starší songu, mám jakoby jednu starší, ale ta není moc stará, ale jediná česká, kterou jako občas si poslechnu, a to je Fotbal a rap, což je dobrá písnička, já už ani nevím od koho to je, ale asi tady ten. Já moc český rap ani český písničky neposlouchám, akor starší už vůbec. Tak jo, a poslední je názor na Lil Ash. Názor na Lil Ash. Moc jsem toho neviděl. Podíváme se na jeden song a dělám na to reakci. Takže jdeme se podívat na tu reakci na Lil Ash. Ten song se jmenuje Iny, mini, nani, man, mani. Iny, mini, mani, mo. No peněze. A já se to podívat. Dobré být zatím. Nic moc zatím. Samozřejmě se podívám, jestli tady je text. Tady je text. Iny, mini, mani, mou. Zrazu každá chce být mnou. Počuješ, jak ten flow kop. Dobře, ten text není nejlepší, ale já bych nenapsal lepší, takže to nebudu komentovat a já se komentuji. Stačí prostě autotune a dobrý beat a můžeš udělat i dítěte, nefera. Jdeme dál. Je to chytlavý song, ale takovej prostě 6ix9ine type flow. Nic moc extra, no. A nic nejde poslouchat, videoklip. Jakž tak. Já se 6ix9ine vibe. To je nějaká spolupráce s Pepsi, nebo proč tam pivám to Pepsi. Takže, shrnutí. Prostě napodobí na 6ix9ine v dětské podobě. Text, nic moc. Produkce
výborná, on point. Ale je to hitlavý, ale asi bych si to znovu nepustil. To je bylo všechno z té reakce a pokračujeme dalším videu. Tak jo, to bylo všechno pro tohle Q&A. Doufám, že jste odpověděl všechny na... Tak jo, to by bylo všechno z tohle Q&A. Doufám, že jsem odpověděl všechny vaše otázky. Tak zase ahoj, další video. Zapomněl jsem dodat, omlouvám se za kvalitu zvuku, nemám žádný mikrofon, kterým bych to nahrál a asi tak. Jak se omlouvám, jestli to je nějaká kvalita blbá obrazu, ale nahrávám to přes mobil a zadním foťákem, takže nevidím na display. Takže tak, jinak jsem seděl na mý vlastoručně dělaný stoličce, kdyby vás to zajímalo. Je tak na všechno. Tak ahoj.